košty vína jsou téměř v každé obci Slovácka, ale jen v Hruškách se vína nebudují a při koštu se k ním ve velkém přikusují sýry. Přehlídka vín a sýru i letos přilákala stovky návštěvníků a ti si akci řádně vychutnali. Máme na dnešním přehlídce vína sýru máme 660 vzorků vín. Je to ze všech podoblastí České republiky, jak z Čech, tak i máme Znojemsko, Pavlovicko, a máme všechny tady tyhle oblasti zastoupené. Kdo chtěl skutečně hledat nejlepší víno, musel se ohánět. V Hruškách totiž při přehlídce chybí katalog, ve kterém si běžně na koštech člověk najde podle bodů ty největší favority. K dispozici je jen katalog shrnující základní data o vzorcích. Je to jedno ze specifik této akce. To ale způsobuje kromě jiného menší zastoupení zahrádkářů mezi dodavateli vzorků. Těch zahrádkářů je trošku míň, protože vlastně naše výstava není bodovaná a tím pádem někteří zahrádkáři nechtějí dávat tyhle vzorky, protože nejsou u toho body, ale my říkáme, že si může každý návštěvník, který přijde, udělat sám nějaký názor na ty vína a sám si je ohodnotit. Možná je to zajímavější tady v tomhle. Málo vydaný je široký záběr území, které vzorky vína reprezentují. Kromě míst slovácké nebo velkopavlovické oblasti oslovuje výstavní výbor i ty nejvzdálenější místa vinařské Jižní Moravy a jde dokonce i dál. Oslovíme i vinaře z Čech, aby návštěvníci měli tady tuhle možnost si okoštovat. I tak měla hostitelská obec největší počet vzorků, 123. Vysoké zastoupení měly ale také například Prušánky, Rakvice, Tvrdonice, Velké Bílovice, Moravská Nová Ves nebo dokonce slovenská Zeleneč. Šlo tedy opravdu o hodně velké území, odkud se vína v Hruškách sešla. Totéž ale lze říct i o sýrech. Jejich nabídka se každoročně mírně obměňuje. U nich je naopak obtížnější sehnat vzorek lokální, než od velkého výrobce ze vzdálenějších míst. Snažíme se oslovovat i lokální výrobce nebo v rámci České republiky, protože ty zahraniční sýry si relativně může člověk koupit kdekoliv, jako v supermarketech. Tohle jsou spíš lokální výrobci, kteří v nějaké oblasti působí. Jako každý rok, tak tady máme sýry jak kravské, tak ovčí a kozí. Je tady v těch kravských sýrech je tady nějaká změna, jsou tady nějaké nové, které tu ještě nebyly, ale taky jsou to takové stálice, jako je Zlatá Praha, která je prostě za mě top. Co říkají návštěvníci na ty sýry, nebo baví se s váma? Návštěvníci se baví a návštěvníci mají různé chutě a ochutnají vesměs všechny. Sýry dodalo celkem 5 výrobců. Kolibazáň Peter, Biofarma Menšík, Sýry Kroupa Roman, Mlékárna Polná a rodinná farma Držovice. Nabídka byla pestrá a pořadatelé rovnou připravili několik předvolených mixů, ze kterých si návštěvníci mohli vybrat. Vedle pultu bylo pak místo na krájení, kde si nakupující sýry naporcovali tak, jak jim to vyhovovalo. A od 14. hodiny jim k tomu všemu vyhrávala hrušická cymbálová muzika. Nedostatkem zájmu hrušická přehlídka rozhodně netrpěla, přestože počasí bylo trochu divoké. Déšť, místy hodně silný a s větrem, opakovaně vyhnal návštěvníky od venkovního občerstvení, ale rozhodně je neodradil od návštěvy akce. I když se pár volných míst v průběhu dne občas našlo, pořadatelé byli s účastí spokojeni.